Klobásky, tlačenky, několik druhů gulášů a řada dalších dobrot, tak vypadala nabídka třetího ročníku masného a potravinářského jarmarku. Snažili jsme se přilákat výrobce a prodejce z mikroregionu Valašsko-Mezřicko-Kalecko, což se podařilo a výsledkem je, že i v tomto nepěkném počasí nám tam prodává 17 regionálních výrobců. Na jarmarku své výrobky předvádí jak velké potravinářské firmy, tak i drobní výrobci. Chceme prezentovat naše výrobky, přiblížit se zákazníkům, dát jim ochutnat něco ze specialit, které naše firma vyrábí a nabízí. Tradičními účastníky jsou studenti zdejší integrované střední školy. Ti se na jarmark chystali celý týden a příprava přinesla ovoce. Jejich stánek vyhodnotili návštěvníci pomocí anketních lístků jako nejlepší. Pro studenty potravinářských oborů je účast na jarmarku velkou zkušeností. Oni totiž ti řezníci nemají moc velkou příležitost dostat se mezi lidi, takže ten masný jarmark je prostě i o tom, jak ty své výrobky prezentují a propagují a následně prodají. No. Takže jsme rádi, že můžou přímo se s těma lidmi potkat a vidí, že třeba jim chutná a že o ty výrobky je zájem. Návštěvníky neodradila ani nepřízeň počasí. Podívat se, nakoupit, dá se to levně dobře nakoupit. Vždycky tady chodím, protože si nakoupím, co se mně líbí. Kvůli tomu našemu cholesterolu bychom si dali tak vařený podhrdeček, ovárek, to by byla věc. Jarmarky a farmářské trhy se ve Valašském Meziříčí těší stále větší oblibě. Už v březnu se připravuje další. 33. je velikonoční jarmark, poté bude následovat 25.5. jarmark květinový a v podstatě od 11.5. co 14 dní se budou konat farmářské trhy taky na náměstí a samozřejmě chystáme i s mírnými odměnami jarmark vánoční, který bude probíhat v měsíci prosinci. Ožívá tak tradice, kdy v minulosti bylo Valašsko-Mezříčské náměstí místem konání mnoha trhů.